이렇게 이름이 To mi parašetem takhle nepomůže, budeš muset použít škrtidlo. Použij škrtidlo. Ne, no, hlavní štáv, ano. Bude škrtidlo. U krku? Ježiš, máme tam nějaké zranění na škrtidlo? Na ruce jí to protýká, si myslím, ten takáč. Obraz. Nepotřebuji. Mluvte na ní, je dýchá nebo co dělá? Haló, páni, slyšíte mě? Tady to nemáme. Zkuste. Musíte najít něco jiného, jestli potřebujeme škrtit. Mám jí dorazit? Není škrtidlo. Jiný materiál. Na co? Dýchá nebo nedýchá? Potřebujeme nebo nepotřebujeme? Já znám, to se musí uříznout. Kdo to tam hodnotí? Dýchá? No nebo ne? Přidýchá. Na ruce máme co? Na krku tepe, nedrží to někdo? Nikdo. Kdy si tam onem? Na krku se to musí držet, non-stop. Je na to seru nás, ne? Jak jsou ostatní jako? Si je zavolejte. Ostatní přihlíží hlavně, když se vám tam neplantají. Na těch rukách není to tepelné? Co tam máme? Víme to? Není to tepelné. Ani jedno? Ani jedno. Dobré. Ravenky, jsi to na cestě. Super. Vyfotila jsi ho? Dýchá? Jo, dýchá. Zkuste si nemám, ohmatej břicho, jestli nemám větší krvácení, ne? Zkontroluj nohy, musíš pohmatem zjistit, jestli nemáš ještě něco. Transportu? Máme ji přesunout v hlavní braně. Kde je Hanka? Ona se učí strefku. Ale to spadla do potoka. Spadla, je schopná transportu? Noha má něco, vy si ji přinesli. Haló, komunikuje s... Můžeme jít v hlavní braně? Ano. Dobrá. Zamazané máte, jo, všechno? Prosím vás, nohama dolů, jo? Když dobré, Hanziku, bereme, odvážíme, nebo vole, já? Nikdo. Jdem, přesouváme k hlavní braně, zdravotníci čekají. Prosím vás, dva by mohli jít kolem a jistí, pojďme. Optimální, kdyby měli boty. My to jsou na jistí. Nemají, mají svůj. Fakt nemají boty. Otevřete bránu, ať přijdu sem, ne?